Ahoj všichni, tady Margit a řeknu vám recept na Krupoto. Krupoto bylo oblíbené jídlo mojí babičky a je stále moje oblíbené jídlo. Je to jídlo, které připravíte z lokálních potravin, které se tady pěstují v podstatě z pár základních potravin a recept je jednoduchý. Jak na to? Na Krupoto samozřejmě jako základ potřebujete kroupy a potřebujete fazole. Já mám nejradši tady takovéto české běžné fazle, myslím, že se jim říká i strakaté. Oni jsou hodně tučné, skvěle chutnají. Ty fazle je nejnáročnější, možná příprava Nebo součást toho receptu, je třeba je předem namočit samozřejmě. Já to většinou dělám tak, že se namočím v pátek večer a vařím je v sobotu, kdy má člověk přece jenom trochu více času, vaří o víkendu složitější jídla. A přitom se mu v pohodě mezi tím můžou vařit fazole. Takže vařím fazole druhý den po celonočním namáčení, výměně vody samozřejmě, vařím je kouskem mořské řasy, anebo nějakýma protinadýmavými bylinkama, jako jak se dřív běžně vždycky dělávalo. Když vařím fazole, tak už zpravidla vařím o něco více, protože část těch fazolí si po dovaření hned schovám, zvlášť do skleníček, některé si třeba rozmixuji, používám pak na přípravu mexických jídel, anebo používám na přípravu nějakých pomazánek, můžu do salátu dát pár uvařených fazolí. Takže ty fazole stojí za to si uvařit trošku víc. Přímo si uvařím kroupy. Ty jsou snadné, nenamáčejí se, takže jenom je propláchnu vodou, dám vařit do čisté vody, přidám sůl a musím hlídat a musíte trošku vybalancovat množství vody. Vlastně ty kroupy naprosto nasají tu vodu, jako jo. neměly by plavat ve vodě, oni vám krásně, když to dohlídáte, nasají, abyste měli správné množství vody, budou měkoučké, eh, fantasticky chutnající. Mám uvařené tedy kroupy samostatně a fazole samostatně. Vezmu si zapékací skleněnou misku a do něj si dám ty kroupy s fazolema. Ten poměr může být jak jenom je libo, klidně jedna ku jedné, anebo o něco více těch krup. Promíchám a samostatně si na pánvice osmahnu zlehka na kostičky nakrájenou cibuli, česnek rozdrcený anebo na plátky nakrájený, do příjemné vůně. Dokonce potom do smahnutí do, té, do toho horkého vlastně oleje mohu přidat i nějaké koření, anebo ho pak přidávám rovnou už v té zapekací misce. Hromady majoránky, tymiánu, česneku, Samozřejmě ideál, když máte čerstvé koření, jak já mám tady ze zahrádky, ale jedna z možností, jak si ten recept zjednodušit, je použít takzvané zabíjačkové koření. To je směs koření, která se stále někde prodává. Základem je právě česnek, sůl, majoránka, tymián a tady takovéto protinadýmavé pilinky. V místce promíchám kroupy, fazole, osmahnutou cibulku, česnek a hromadu koření vůbec tady nešetřit. Ani česnekem, ani tou majoránkou jako je to potřeba jako použít jako v bohaté množství. Všechno promíchám a můžu zapékat takovýto základní recept anebo můžu ještě to krupoto trošičku vlastně zjemnit, doplnit, můžu vmíchat vlastně do té směsi třeba jedno, dvě vajíčka nebo trochu nastrouhaného síru, smetany. Všechno promíchám dám do zapékací misky uzavřené a budu zapékat 20-30 minut, aby se ta směs dokonale prohřála. Po dopečení dávám na talíře a perfektně doplnit nějakou kvašenou zeleninou, pár zelí, které si teď za chvíli na podzim budete všichni nakládat, nebo třeba kvašenýma okurkama, zkrátka s něčím kyselým, skvěle chutná, ozdobíme jakýmakoliv blinkama a jdeme jíst.